pěkné obaly, nové produkty a jméno slavného amerického obchodníka. To všechno přesně sedí na novinky z řady King C. Gillette. King Cam Gillette byl americký obchodník, který na počátku 20. století vylepšil podobu klasických žiletek. Proto nová řada prémiových produktů Gillette nese jeho jméno. Na kvalitě se podepsalo 115 let vývoje a řada obsahuje výrobky jak pro příznivce hladce ohlené pokožky, tak pro muže s plnovousem. Začneme produkty pro muže, kteří upřednostňují hladce oholenou tvář. V řadě King C. Gillette najdete žiletkový holící strojek s 5 ostrými břity. Hlavice je sice velmi blízká hlavicím Fusion 5, ale strojek má designovou a prémiovou rukojeť, která použití holícího strojku zpříjemňuje. Každé holení žiletkou je potřeba doplnit gelem na holení. Ten v této řadě také najdete. Gel je průsvitný a vytváří pouze jemnou pěnu, která usnadňuje skluz strojku po tváři. Obsahuje výtažky z bílého čaje a má antioxidační účinky. Širší nabídku ale u King C. Gillette objeví příznivci strniště nebo plnovousu. Aby vousy vypadaly pěstěně a pokožka pod nimi nesvědila, je potřeba je pravidelně mýt, ale i hydratovat. K mytí použijte emulzi na obličej a vousy. Smije nečistoty a dodá pocit svěžesti a hydratace. Mytí vousů se doporučuje jednou až dvakrát týdně. Po mytí můžete vousy změkčit balzámem, který lze použít jako masku na vlhké vousy, nechat chvíli působit a smít, anebo jako změkčovač vousů bez oplachování. Podobnou výživu, lesk a hydrataci dodá vousům také tento olej, který navíc zamezuje svědění pokožky a vzniku lupů. Upravené vousy ale potřebují čas od času taky zastřihnout a zarovnat kontury. Proto v řadě produktů King C. Gillette najdete zastřihovač s rozpětím od 1 do 21 mm. V provozu vydrží až 50 minut, takže úpravu vousů hravě zvládnete. Pro dotvarování kontur můžete použít speciální strojek s jednou klasickou žiletkou. Je šetrnější než břitva a zároveň preciznější než klasický žiletkový strojek. Hladce oholená tvář nebo upravené vousy, to je známka opravdových gentlemanů. A s produkty King C. Gillette dokážete i vy dosáhnout skvělých výsledků.